Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu z hry Space Engineers a tentokrát jsme 31. Takže jen pro vaši informaci, prostě někde je nějaká chybka, mě ty drony nevozí prostě nic, co by měli. Já jsem celou noc, vlastně teďka jsme v dalším dnu, skončili ty Armagedonové lety a já jsem celou noc makal, potřeboval jsem materiál, tak jsem se nakonec rozhodl, že rozeberu rovera, že tam na té trase je mi prd platnej, takže si dáme pokračovat ve hře a já dodělám pár věcí, já furt přemýšlím, co dělat dál. Asi nejrozumnější bude dodělat si tam nějaký ty materiály, furt tam něco vyrábíme, furt tam něco zpracováváme, takže já, až bude něco zajímavého, tak se znova připojím. Jsme opět lobáči, bohužel já jsem teďka lehce vytočený, takže se velice omlouvám, ale prostě stal se velký malér. Já to musím vydejchat, bohužel se to stalo mimo kameru, takže mě prosím vás chvilku vydržte, já teďka nevím, no, za chvíli střihem, vydržte. No, stalo se tohleto, podívejte se. A jestli to vidíte, ztratíte všechna vlastnická práva a oživíte se jako nový hráč. Co se stalo? Já, jak jsem, prostě mě to furt nefungovalo a přihazoval jsem věci, tak jsem si potom říkal, že se tam upravím. Já jsem to vozítko toho rovera se nakonec rozebral, protože jsem neměl dost materiálu, tak jsem si říkal, postavím tam nějaké věci, jenomže mě nedošlo to, že vlastně tím, že ho rozeberu, tak přijdu o ošetřovnu. A stalo se mi to, že mě praštili opět dveře, tentokrát mě ještě praštili úplně na doraz, takže jsme o tu hru přišli. Takže teďka přemýšlím, co dál. A musím si to rozmyslet. Uvidíme, když tak za chvíli. Tak jsem opět zpátky. Odstupem času, dal jsem si kafíčko, vydýchal jsem to. Pravdou je, že teda ta hra nefungovala tak, jak by měla. Stejně tam byly nějaký chyby, ale vadí mě to. A nějak mě teďka nic nenapadá, tak jsem se rozhodl, že to nechám na vás. Já prostě, jsou dvě možnosti. Buď začneme ten stejný scénář znova. To znamená, buď to uděláme celý od začátku sestříhaný rychle, nebo to začnu dělat znova, všechno to postavím do jakého takového stavu, v jakým to bylo a budem pokračovat, nebo já bych řekl, pravdu, mě už se ani nechce znova to opakovat, to jako vracet se zpátky, prostě jsme tam umřeli blbě. No, kdybych byl zcela zdravý, tak to bylo v pohodě, že já jsem měl nějakých 68% zdraví a ty dveře prostě, jak mě sekly, tak byla hotovo, konečná. Já teďka fakt nevím, co dál. Nechci se pokračovat bez úplně stejného scénáře, takže otázka je, jestli vymyslet něco nového, teď mě to na nic nenapadá,
ale začít nějakou úplně novou hru s nějakým jiným rozumnějším nastavením. A tak jsem si říkal, že to nechám na vás, tak mě schválně napište, co tomu říkáte, nebo jak byste si to představovali. Uvidíme, uvidíme, co vznikne. Ještě nad tím zapřemýšlím, určitě se ozvu. Já teď fakt opravdu netuším, co dál. Teď jsem z toho takový zaražený, mě to překvapilo. Já jsem to tak pěkně vymyšlený. Tak napište, uvidíme, snad nás něco napadne. Nebo já něco vymyslím. Udělám asi nějaký teďka speciál, který nebude mít nic společného s tím trosečníkem. Jeden speciál mě napadl, aby tam nebyla ta pauza taková. A máme pár dní na to si teda rozmyslet, jak to bude vypadat. Hajte se, omlouvám se, říkám, lidská blbost je nekonečná. Má taky. Prostě stalo se, nic s tím už nenadělám. Takže já vám všem přeju krásný život a King se s vámi zatím loučí. Mějte se krásně. Čau, čau. Ahoj, zdraví vás King. Tak jsme se na to vyspali, máme tu nový den a máme neuvěřitelné množství nových zpráv. Událo se toho strašně moc. Jak jste asi zaznamenali, původní zprávy mluvily o tom, že King zahynul na měsíci a to při kataklizmatický meteoritický pohromě, která se přehnala kolem měsíce a i část měsíce prostě neskutečným způsobem bombardovala. Nakonec se zjistilo, že to není pravda, že King a nejenom King, ale i Robo, že přežili, že jsou v pořádku. Když u Roba říct, že přežili, dobře, King přežil a Robo to ustál po technické stránce, ale přece jenom ten povrch je zničený a hlavně má přijít další vlna, která má trvat několik dní. Přirovnává se to k Armagedonu a prakticky se předpokládá, že King nepřežije. Samozřejmě se vědělo, je tam teprve 2 týdny, nebo 15 dní, nebo kolik tam byl, nebo je vlastně ještě stále. Tak se přemýšlelo, jak ho tam tady dostat a nakonec se našlo řešení. King s ním nakonec souhlasil, totiž o co jde. Asi před týdnem raketoplán vynesl na oběžnou dráhu Země 20členný mezinárodní tým astronautů posádky lodi Blue Corvette. Tato posádka si vlastně nastoupila na speciálně postavenou loď na dálkové lety a má jejím úkolem vlastně je, že má se navést na oběžnou dráhu měsíce, tam zrychlit a pomocí skokového pohonu a gravitačního působení měsíce skočit do nejvzdálenějšího prostoru, kam se zatím člověk nedostal. A to je mezi dráhu Marsu a Jupiteru, kde obíhá tajemná planetka Ceres. A úkolem tohoto týmu 20členného je najít vhodné místo na vybudování mezinárodní obří stanice, vlastně taková přestupná stanice, odkud by dál pokračovali astronauti na svých cestách do dalších hlubin vesmíru, to jest až za dráhu Jupitera a vlastně až na konec sluneční soustavy. Samozřejmě King není žádný astronaut konstruktér, není žádný budovatel, je to specialista, geolog a teď se ukázal i jako specialista na přežití. A tak bylo mu nabídnuto, že se může stát 21. členem posádky a že by právě byl vysazen na této planetce
Ceres, jinak taky označovaný jako objekt 85, a že by provedl kompletní geologický průzkum, po případě by tam mohl založit malou přistávací stanici pro astronauty, kteří budou budovat tu stanici někde opodál ve vesmíru, až by tam vlastně vzniklo takový zázemí odpočinkový. Takže bylo všechno domluvené. Tím pádem Robo navedl speciální záchranný modul na povrch měsíce, kde King mezi tím vybudoval vlastně připojovací zařízení. Robo byl už rozebrán, byl naložen do tohoto modulu. King do něj nastoupí, připojí se k posádce Blue Corvette a poletí tedy ne zpátky na Zemi, ale poletí do tohoto prostoru mezi Marsem a Jupiterem. To by bylo takový zkrátce všechno, abyste věděli, co se děje. Jediný, co je, že vlastně Kingovi bylo přislíbeno, že za rok se vrátí zpátky na Zemi. Tím, že se nakonec dobrovolně přidal k téhle misi, tak jeho cesta vesmírem bude trvat o rok déle. Takže jdeme na to. Jdeme zachránit Kinga. No je to tady. Tady máme ten záchranný modul. Tamhle nahoře čeká Blue Corvette. King se tady rozloučí se svojí základnou. Robo už je naložený, demontovaný. No. Musí pryč, protože za 3 dny tady bude peklo na měsíci. No je to. Připravíme se k letu. Kik naposled zamává svý základně. Nesmí to dopadnout, jako když tu přistával. No a opouštíme Lunu. Paliva je dost. Jsme se dostali mimo gravitaci. Musíme se srovnat. Jeden a půl kilometru do kontaktu. Jinak King si vykomunikoval, že přeci jenom není žádný pilot astronaut. Není to špičkový vojenský pilot a tohle to je spíš pro piloty vojenských strojů. Když si všimnete, podíváme se na to. Musíme opatrně, aby jsme nenabourali. Strany to je. Se musím zorientovat. Já mám takový pocit, že to víte co, King nezná tuhle loď vůbec. Mám pocit, že jsme špatně nebo nejsme. Jo, takhle to má být správně. Ztratil orientaci ve vesmíru. Jak vidíte, tam je zaparkovaná už jedna stíhačka, tam by měl správně vedle zaparkovat i King. Ale jak už jsme říkali, není to bojový pilot,
a přistávání v těchto hangárech není zrovna jeho dominantou. Takže bylo rozhodnuto, že přistane tady na ten spojový úzel. Nouzovej. Že je menší pravděpodobnost, že s tím něco provede. Protože tohle to přece jenom je jiná technika, než na kterou je pilotážně vycvičen. Musí se srovnat do osy. Doleva. Tak nějak. Musí to pořádně si přisednout, protože aby se to při skokovém pohonu neodpojilo. Teď se omlouvám za ten, ale soustředím se pekelně. Vypadá to dobře, ještě bychom to měli ale trošičku srovnat. Tak snad by to mohlo sednout, ne? Jo. No. A tady to vidíte. Helm King zavře ty vrata hangárový. Když je nevyužije. No, už na něj čekají. On se už těší taky konečně, teď se nakonec na tom měsíci nebyl tak dlouho, ale přece jenom 14 dní bojovat o přežití, není to tak snadný a jednoduchý. Jo, tady není gravitace uměla, jo je. Tak a je. Vstoupil na palubu. Nazdar, pánové. Díky, že mě vezmete mezi sebe. Čau, ahoj. A je to má i se všema podstama. Jinak, jak jsem říkal, tady je původně 20 členů. Teď nás bude 21. Jo, mám zpoždění, já už jdu. Už jsem drbaný, jen se nenastoupím. Tak. Tady, jo, čau, ahoj, jo, jo, dobrý, fajn, jo, tady je to, musíme seznámit s naším novým domovem, dlouho poletíme, když vlastně ne, tady to bude speciální. Uf, tak. Čau, pauza, jo, aby si cigáro, jo. Tak tady máme další členy posádky. A jsou servisáci. Tady by měly být taky nějaký členové posádky, jo. Tady je zase další tým. To jsou elektroinženýři, specialisti. Počkejte, tady by mělo být ještě někde. Abych se nestratil, já to tady moc neznám. Oni mě poslali plány, ale to byla jen taková fofr. Tady už jsou to. Tady už jsou. Tam už je velitelství tady, jo. Tam půjdeme až na konec, protože já bych se měl ještě podívat, kde jsou ubikačky tady. Kde tady máte, chlapi, ubikace? Tak jsem měl taky ubytovat někde. Ty jo, jsem se dobře zamotal. Tady že by byli? Jo, tady jsou. Nebudu spát. Tady je obsazíno, komplet. Tady, jo, tady jsou postele obsazený. Tady je asi těžko. Kouknem se do další místnosti. Tady jeden, dva. Tady jenom jedna a taky dvě postele. No, tak to jsem zavej, kam mě přidělej. Uvidíme. Já
nějaký technický zázemí tady. Šetřovna. Tak uvidíme, uvidíme, kam mě upíchnou. Je tady nějaká postel? Tady je kuchyňka. Já mám pocit, že tady mě někde chtějí upíchnout. No uvidíme. To teďka nebudeme řešit. Máme zpoždění, už mě nadávali. Musíme jít na ten skokový pohon. Na ten skok se jít připravit. Tak, kapitáne, King se hlásí na palubu, kde se to zavírá. Tady se musím v tom zorientovat. Takže se hlásím do služby, kapitáne. Jo, tak jsem dostal prej za úkol. Že ten čestný skok mám udělat já, když jsem mimořádný člen posádky. Takže poletíme. Prej to je naprogramovaný, prej se nemusím bát. Tak jdeme na to. Opouštíme oběžnou dráhu měsíce a letíme do hlubin vesmíru, kam ještě lidská noha nevstoupila. Ale to není všechno, tímto skokem jsme se vlastně dostali někde na hranici dráhy, oběžní dráhy Marsu. My musíme skočit ještě jednou, protože se musíme dostat prakticky na prostřed cesty mezi Mars a Jupiter. Tak právě si kapitán Země udělal srandu a řekne, že musím počkat, až se nabijou skokový pohony, že tahle velká loď musí, aby skočila 2000 km mít 2. No, tak víte, já se skokovýma pohonama nemám zkušenosti. Jinak jsem se samozřejmě dozvěděl, že se nacházíme na oběžné dráze Marsu, takže tady ještě lidstvo je. Dole je základna, čekáme na doplnění zásob, budeme muset trošku upravit věci, protože mise se nám rozšířila proti původnímu plánu. Naštěstí na Marsu mají dost materiálu a všeho, aby nám to doplnili. A tamhle se podíváme, jestli to bude vidět tady zevnitř, tamhle je cíl naší cesty. Jupiter. Zemi máme někde daleko za sebou. Takže počkáme, uvidíme, co se bude dít. A za chvilku zase další zprávy. Uběhlo několik dní, jsem zpátky, všechno máme naložený, všechno máme připravený. Chtěl jsem vás provést lodí, chtěl jsem vám ukázat, ale kapitán trvá, že díky mně máme zpoždění, takže se musíme nasměrovat na Jupiter a provedeme další skok, protože teď se vlastně dostaneme, nebo teď prvním skokem jsme se dostali na hranici na oběžnou dráhu Marsu a teď se přiblížíme k Jupiteru, pak nás čeká ještě jeden finální skok. Tak a výborně. A jsme tady, jsme daleko blíž Jupiteru, přibližujeme se. Mars jsme nechali za sebou. A já po tu dobu, co jsem vlastně byl na lodi, co se dělala nakládka, posádka tady makala, jak se z ní kouřilo, já jsem si studoval svoji novou misi a právě přemýšlím, jestli vás mám s tím seznámit, ale uděláme to jednoduše. My teďka půjdeme do svý kajuty, protože taky samozřejmě už mě udělali vlastní kajutu. Bylo to přesně tak, jak jsem říkal, to znamená, že
Dělali mi to. Ještě tam trefit, já se tady furt nemůžu zorientovat tamhle. Krásně mi to tady vybavili, tady to původně jako kajuta zařízený nebylo. Ale udělali mi to tady nádherně. Mám tady vlastní šatnu, vlastní postel, kuchyňku, tady mám vlastně sociálky, schraňujeme svoje výměšky, protože budeme potřebovat spoustu organického materiálu. Nevíme, jestli na CRSu nějaký bude nebo nebude. Takže abyste to viděli, je tady všechno super, funguje. Já si jdu teďka schrupnout, vyspím se a až se vyspím, tak vás provedu lodí, co je tu všechno novýho, co se všechno změnilo a určitě vám se z vás seznámím s kompletní dokumentací a s informacemi o tom, co nás čeká. Takže vážení přátelé, doufám, že tohle, ta změna, že se vám bude líbit. Prostě stala se chyba. Já doufám, že mě nebudete moc nadávat. Já už se na to hrozně moc těším. Příští díl jenom počítejte s tím, že bude chvilička takový základní informace o trpasličí planetě Ceres, která vlastně obíhá, je to největší těleso, který obíhá na dráze mezi Marsem a Jupiterem na hraně vlastně pásu asteroidů. Mám připravený pro vás nádherný 3-minutový video o Ceresu, fakt krásně udělaný. A řekneme si, co a jak dál. Jinak, abyste se neděsili, samozřejmě někde přistaneme, budeme zase budovat základnu, budeme mít trošičku jiný úkol, to se všechno dozvíte. Zakomponuju některé ty vaše připomínky, jestli realisticky, nerealisticky, všechno to smotám nějak dohromady. Budeme v kontaktu s celou řadou špičkových odborníků ze Země. Takže se máme na co těšit, ale nechci nic prozrazovat dopředu. Já doufám, že opravdu tato změna se vám bude líbit. A co se ještě týče té 33, tak tam vám ukážu takovou velkou zajímavost. Vlastně tak, jak se dá taky trošku manipulovat s prostředím. Já si myslím, že jste to asi poznali, to musel poznat každý, ale ukážu vám vlastně to zákulisí, co se tady dělo, co se tady nedělo. Takže vážení přátelé, já se s váma rozloučím. Já chápu, že teďka budete asi rozpačitý. Hnedka mi nenadávejte, když tak nechte to ještě, vydržte to ještě ty dva díly a komentáře k tomu hoďte až příště. Negativní, pozitivní můžete dávat hned, pozitivních informací není nikdy dost. A jinak vy, co už teďka jste trošičku, řekněme, natěšení, co se bude dít dál a nevadí vám, že jsme trošku z toho měsíce utekli přes moji blbost, tak můžete dát like a vy, co se už teď těšíte na tuto řadu, kterou jsem pojal úplně jinak, všechno se dozvíte, mám kompletně vymyšlený scénář, bude tam i obrovský tajemno, bude se tam odehrávat obrovská záhada, ale to už předjímám několik dílů dopředu, opravdu já jsem z toho měsíce byl malinko nešťastný, bylo to takový, nemělo to šťávu, ale teď jsem úplně nabuzený. Ať venku padá sníh, ať tam mrzne, prostě večer si k tomu rád sednu a budu něco tvořit. Hajte se, mějte se krásně, lajky a odběry, nezapomeňte, budu za ně vděčnej. A King se s váma loučí, mějte se super, čau čau.